Vlastně největší ta část té opravy spočívala v sanaci toho zdiva a izolace proti vlhkosti z těch okolních zemních částí schodiště nebo biskupských zahrad. Co je hotové? Dá se říct, že stavba je těsně před dokončením. Izolace jsou provedeny komplet, jsou provedeny fasády, střechy, co vidíte tady na těch tamburech a pod nimi té části, a jsou udělány, dá se říct, 90% všech zemních prací. Co máte ještě před sebou? Tak před sebou máme ty poslední práce, což jsou nátěry fasád a provedení zahrad. Co to znamená? Osazení dřevin, květin, travních ploch a podobně. Vnitřní prostor byl celý zbaven veškerých omítek. Byl ocelován, to znamená, že se ta vlhkost, která byla v těch stěnách, odstranila, a jsou nově provedeny kompletní nové omítky sanační, které zajišťují to, že ta případná vlhkost může odcházet z těch stěn pryč. Byly měny kompletní okna a omítky samozřejmě až k vršku té celé stavby. Byly osanovány a odstraněny původní schodiště, provedeny nové, zka dřevěné, s pískovcemi a podestama. Co je zajímavostí té stavby, tak je osvětlení schodiště, které bude z obou stran, jak vidíte. Bude zde i hudba při příchodu do schodiště znít z dob historie celého schodiště.